Limfofí. Ahoj, tady Máťa a Bubla a vítáme vás u dalšího Pentásku. Ahoj, chtěla bych se zeptat, co plánujete do budoucna. Jako myslím nějakou novou řadu nebo sérii? Ne. Nevím, jestli něco plánujete. Asi ne. Co? To je tajný. Sledujte náš Instagram. Ahoj, chtěla bych se zeptat, kde vás tak normálně můžeme potkat. Jestli bude nějaký sraz nebo něco podobného. Bylo by to fajn vás vidět v realitě. No vlastně nejse vyskytujeme v České republice. Okolo Prahy. No, jako plus minus. No, takže Praha. Najděte si nás. Proč je dneska neděle? Kdo ví? Je pondělí. Jak dlouho jste kámoši? My nejsme kámoši. My jsme přátelé. S výhodami. Co se stane, když skřížíš molu s krávou? To je, ty vole. Určitě. Má smysl se na tím zamýšlet. Pak ne. Chceš mluvat, co má ve jméno? Mám říkat tetě z levého malíčku mé matky na levé noze. Zase nějaký tým. To je otázka, kterou jsem doteď nepochopil. Teď je z levého malíčku. Teď je z mojí matky. Říkat, teď je z levého... Co je to za shit? Je země kulatá? Je. No to je placatá. Takže ne. Zaspíváte pro své fans? Brum, brum, brum. A důchodcům. Hello, it's me. I was wondering if after all is you and so from the other side. Udělá někdy recenzi Bubla, Milan nebo Máťa? Ne. Nekoukáš po další otázce, doufám. Ne. Natočíte Grofrentek? Ne. Fakt ne. Nejsou bitches. Je pro vás Donovan Pentagon na prvním místě? Jasně, hned za školou, fotbalem, karate, rodina, malování, jídlo, volný čas. Vlastně všechno a... Pak je Pentagon na prvním místě. Takže poslední. Uděláte nějaký meeting se svými fans? Upřímně, jak si to představujete? Sešlo by se tak 5 lidí, z čehož bychom všech 5 byli my. Teoreticky, co mám dělat, když jsem do jednoho z vás zamilovaná? Je mi 14 a bojím se odmítnutí. No, tak ještě, že je to jen teoreticky. Mě volá táta. No. Ach, to já se dojdu pro kofolu a už. To nerozmysleli jste si to s beauty videama a let's playama. Když tak se podívejte na Survivors. Kolik to vás sledutí nějak? 10 tisíc, ne? 3 sledutí? A to třikrát jsem se na to podíval. Sakra, je u mě. Pomoc! Počkej, když na to. Podívejte se, jak to se let's playama dopadlo. 2 roky, 137 sledutí, jako co chcete. Chce nás nasrat, nebo? Kolik dní maximálně byste vydrželi bez onanie? No, 60. Jako dní? Hodin. To je hodin, to je taky furt. Minut. Minut, jo. Sekund. Musím jít čus. Co plánujete na prázdniny? A co plánujeme? Sex! Nečekal, co? Doufáme, že jste se o nás dozvěděli opět něco nového. Ne, dozvěděl. Co se vám video líbilo, dejte like. Odběr. Komentář. Sdílejte. My se uvidíme příště. Doufáme. Ne. Ne, neuvidíme. Ahoj. Čau.